Dobrý den, vítám vás na atletických závodech 6. a 7. tříd, které se konají na základní škole Jirkov, ulice Krušnohorská. Naší školu zde reprezentují dva týmy, holky a kluci. Tým holek se skládá z Viki, Markéty, Káti, Evy, Alice a Jáji. A za kluky tu jsou Kubové, Honza a Jirka. Děvčata, jak se cítíte před atletickými závody? Já jsem velmi nervózní z běhu na 800 metrů, neboť to je prostě úplně dálka pro mě. A já vůbec si neumím představit, jak to zaběhne. No a já jsem taky velmi nervózní, to víte, protože já třeba mám velmi jako velký problém s házením. Já prostě neumím házet, tak nevím, jak to zvládnu. Já se bojím, že se zaseknu tretrou do té prostě, do té plochy. A já jsem vyklepaná úplně ze všeho. Týmy soutěží ve sprintu na 60 metrů, hod míčkem, skok do dálky a výšky a běh na 800 metrů. Děvčata, jak se vám běhala 60? No, ne úplně, mohlo to být i lepší, mám pocit. No, a ty, bylo Alice? To hodně blbý, proč se nám to nepovedlo. Kubo, jak se ti házelo? No moc dobře ne, jo, jako bylo to moc tvrdý na moji ruku, no vlastně nějak mi to tak nevyšlo. A co běh 60 metrů? S tím jsem byl spokojený, to jsem byl jako nejrychlejší, co jsem tak kdy byl, jako jo. S tím jsem spokojený. Oběma týmům se dařilo a zvítězili. Neboť to je prostě úplně dálka pro mě a já vůbec si neumím představit, jak to zaběhne. No a já jsem taky velmi nervózní, to víte, protože já třeba mám velmi jako velký problém s házením. Já prostě neumím házet, tak nevím, jak to zvládnu. Já se bojím, že se zaseknu tretrou. Na 800 metrů. Děvčata, jak se vám běhala 60? No, ne úplně. Dobrý den, vítám vás na atletických závodech 6. a 7. tříd, které se konají na základní škole Jirkov, ulice Krušnohorská. Naší školu zde reprezentují dva týmy, holky a kluky. Do té plochy! A já jsem vyklepaná úplně ze všeho. Týmy soutěží ve sprintu na 60 metrů, hod míčkem, skok do dálky a výšky a běh kluci. Tým holek se skládá z Viki, Markéty, Káti, Evy, Alice a Jáji. A za kluky tu jsou Kubové, Honza a Jirka. Děvčata, jak se cítíte před atletickými závody? Já jsem velmi nervózní z běhu na 800 metrů.